Dixi Arena je připravena na 47. extraligový duel těchto dvou soupeřů, který budou jako hlavní řídit Robin Šír a Roman Mrkva. Je zajímavé, že ani jeden z nich za poslední dvě sezony ani jednou neřídil duel právě těchto soupeřů. Dnes tedy budou dbát nad dodržováním pravidel v téhle velmi očekávané sérii posledních dvou držitelů mistrovských pohárů, samozřejmě v případě Komety za poslední dvě sezóny, a možná chtějí domácí příjemně naladit svůj tým, protože pokud dobře vidím, tak slavnostní buly bude vhazovat člen mistrovského kádru z té sezóny 2015-2016. Davide, snad vidím dobře, Branko Radivojevič, který tehdy byl výraznou oporou svého týmu. Vypadá to, že tenhle slovenský útočník teď stojí uprostřed. Vypadá to, že je to on. Pravák, obrovský tahoun týmu, i když se nedařilo, tak Branko byl vidět vždycky a vždycky tomu dával nějaký impuls. Ten by mohl hrát si, myslím, ještě z fleku. A mimochodem, to naladění bylo ještě z jednoho směru, protože ještě před hymnou, která slavnostně zahajuje každé utkání v play-off, domácí klub hrdě připomněl, že dorosteneckými mistry jsou právě Bílí Tygři, kteří ve finále zdemolovali Kometu 9-3, takže to by si rádi zopakovali jejich seniorští kolegové z klubu i v téhle sérii. Tak je to i pro ty kluky taková motivace tady před touhle mnoha tisícovou návštěvou se postavit na led a přijímat ty gratulace a potom ty ovace. To je pro ně prostě motivace do budoucna, aby to zažívali každý týden třikrát. No a téma, které jsme, Davide, rozebírali před zápasem, nám teď už dostává hned jiný rozměr, protože Jelínkova formace je nasazena jako první. Kvapil Birner. Filipy okamžitě to zkusil první, Čiljakův. Těžký zákrok v této sérii. Šefc, Filipy a před brankou ještě číhá Rada Lenz. Filipy ale trefil tu dvojici brněnských hráčů, ale znovu je kotouč na Tygřích hokejkách. Šefc naznačil ránu, Marek Kvapil. Odsud on rád stíří a dává první gol této série. Extraligový šampion v dresu Komety z tyloňské sezony otevírá skóre této série v čase 4:23. A Liberec využívá hned první přesilovku v semifinále. No já k tomu dodám jenom, že to byl moc chytrý gol, protože až uvidíme opakované záběry, tak uvidíte, jak Marek Kvapil si počkal, posunul si ten kotouč tak, aby mohl střílet vlastně pod hokejkou na bližší to tyč. Teď maličko chvíli čekal, až se mu tam udělá ta mezírka, pak ji schoval mezi nohy Michala Gulašiho a na bližší tyč dokázal ten kotouč propasírovat do brněnské branky. A určitě k tomu přispěl i Martin Šefc tou naznačenou ranou a potom vlastně přihrávkou na Marka Kvapila. Tam se to Kometě trošku rozpadlo u té modré čáry, kdy si mysleli, že můžou jít do tlaku, kdy ten puk dostanou ven, kdy tam byl ten zblokovaný výborně puk od Tomáše Malce, ale Liberci udrželi pásmo. Znovu se dostávají Tygři ke kotouči, Lakatoš, Šmíd. Zajedl se a okamžitě posílal další kotouč na Čiljaka, Krenželok. A tohle je obrovská šance a Čiljak teď zastavil ve skvělé pozici pálícího Redenbacha. Roman Vil zastavuje kotouč pro Lukáše Dernera. Jediný hráč, který zažil všech těch sedm předchozích semifinálových sérií Bílých Tygrů. Birner vrací Hudáčkovi a to je krásná kombinace, kterou ovšem nedokázal zakončit do prázdné branky Jan Ordoš, právě autor toho zákroku na Zbyňka Michálka. A tohle bylo opravdu do prázdné, nádherně sehrané na dvě přihrávky. Jan Ordoš to tam dostal jak na táce, tam snad to nemusel rvát ani pod horní tyč. Tady se podíváme, tady uvidíme, kolik tam měl místa. Kovič, kterého otlačuje Doherty. Taylor Doherty možná poprvé vlastně vůbec v akci v tomto zápase, sedmý obránce Liberce. Müller, Němec, znovu americký útočník a Keller a nakonec Petr Holík a vyrovnává na 1-1. Petr Holík si teď zkušeně počkal s tou koncovkou a stejně jako Tygři i Kometa využívá první přesilovku v sérii. Dá se parádně sehrané, když si myslím, že teď to pro Petra Holíka skončilo spíš šťastně, protože do toho puku, který mu nahrával Müller z druhé strany, někdo sáhl těsně před Petrem Holíkem. On chtěl střílet z první, sledujte to. A jak chtěl střílet z první, tak mu do toho sáhli tam a on si to musel zpracovat, musel si to zastavit. I golman počítal s tím, že to bude z první a tím, jak si to zastavil, získal ten krok, který udělal do středu a pak už to dával do prázdné brány, ale zase skvělé sehrané, skvěle zavezené, přesný puky na hokejku. Vlastně to jenom potvrdilo to, co jsem říkal.
nesmíte dávat soupeři v této sérii přesilovkové minuty navíc, protože jak Liberec, tak Kometa okamžitě trestá. Erat. Kusko. Dopředu jde Orsava. Předává Eratovi. Martin Erat se blíží a je to nakonec gól. Kometa vede 2-1. Jan Štencl? Jan Štencl se dostal k tomu volnému kotouči ve chvíli, kdy byl signalizovaný trest pro domácí tým. A jak už jsem zmiňoval, po životní základní části Jan Štencl přidává další body i v playoff. Myslím, že to byl on, ale úplnou jistotu ještě nemám, jestli to nebyl Michal Gulaši. Tak ale Štencl každopádně rozjel tu akci. Ano, dává puk zpátky na Erata, tak to byl spíš Michal Gulaši, který to tam doplnil z druhé strany. Opravdu Štencl, ne, tak Štencl se rychle zvedl a dává je to na 2-1. Je to tak? Tam hlavně dobrý manévr pod tou modrou čárou, kdy Jan Štencl přenechal ten puk a najel do toho beka, vlastně lehce ho zablokoval a tím vytvořil velký prostor pro Martina Erata. Na straně libereckých je potřeba trošku schladit hlavu, nechtít vyrovnat hned, srovnat tu hru, zase si udělat pohodu, nahrát si to a vrátit se do hry první třetiny. Teď se jim to moc nedaří. Hudáček vyrovnává touhle překvapivou střelou z ostrého úhlu. Nejlepší hráč základní části v počtu vítězných branek, Libor Hudáček, zase byl na správném místě a v čase 25:30 překvapuje Čiliaka. Opravdu překvapuje, protože tohle byl nádherný úmysl, tam uvidíte z opakovaného záběru, jak čeká, až se mu uvolní ten prostor, jak drží hokejku, podívejte ten špunt, co mu kouká vlastně z hokejky, on to dal z lajny, možná spoza lajny, minimálně na lajně ten puk bylo, trefil přesně Marka Čiliaka, který tam nebyl nalepený v té výšce tyčky a vidíte, že ten kotouč mu protekl o výstroj do brány. Je neskutečně chytrý gól a myslím si, že pro liberecké v téhle fázi strašně potřebný, protože opravdu byli rozhození a tohle je zase uklidní. Tenhle kauf se Liberci před letošní sezónou opravdu vyplatil. Marek Zachar znovu ukazuje svoji rychlost, stále Marek Zachar a je to 3-2. Marek Zachar teď doslova udělal gól pro Lukáše Krenželoka. Čas 34:18, Liberec po druhé v zápase vede. Tak to byla skvělá práce od Marka Zachara, který si z toho udělal tak trošku kulečí. Vždycky si ten kotouč narazil o mantinel, obrusil takhle určitě dva, možná i tři hráče. A pak naserviroval krásně pro Lukáše Krenželoka. Tady s ním čekal, ta přihrávka backendem byla strašně těžká. Povedla se mu, dá se říct, na 100%. Jenom ten puk nebyl na placku, ale dopadl přesně před Krenželkovou hokejkou, který trefil také velice dobře. Tady byl Marek Čiliak naprosto bezmocný. A jasný důkaz toho, proč dává Marku Zacharovi Lipešán v letošním playoff velký prostor. Takhle to přesně vypadá, když máte špatně nabrusleného protihráče, když najednou jste tam o ten krok později, než byste potřebovali. Zachar. Holík. Stále Petr Holík u kotouče a nakonec Zaťovič vyrovnává. Tak jako vymyslel ten předchozí gol Liberce Marek Zachar, tak teď vysoké body pro Petra Holíka a jemu děkuje Martin Zaťovič za vyrovnávací gol v čase 36:39. Tak tady jsme viděli, proč byl Petr Holík nejlepším nahrávačem základní části. Tak to je velká paráda, podívejte se, jak si udělal ten prostor u modré čáry, tam to Martin Ševc trošku propásl, on chtěl udržet modrou čáru, ale neměl rychlost, takže se ho zbavil. A Petr Holík prostě nahrávače, podívejte se, jak to naservíroval přímo do hokejky. Martin Zakovač to udržel, ten souboj. Je to luxus, na obou stranách, co ti hráči předvádějí, když hrají hokej, tak je to teda parádní podívaná. Martin Zaťovič, který hat-trickem posunul Kometu nejrychlejším možným způsobem přes čtvrtfinál. Teď už má nakročeno jednou nohou také Petr Holík, teď si hrávka na Lence. A tohle je dobrá šance pro Kvapila, skvělý zákrok Marka Čiliaka. Michálek. Teď velmi nečekaný odraz kotouče. Možná si teď Silvestr Kusko nevšiml toho, kde byl Roman Vil. Pálil puk okamžitě, aby ještě nastřádal nějaké vteřinky. Čiliak.
Jenomže pozor, tohle je obrovská šance Jaroslava Vlacha, který mohl 20 sekund před koncem poslat kometu možná do kolen. Krenželo. Ještě čtvrt minutka s trestou Silvestra Kuska. Redenbach. Jelínek se znovu přetlačuje před brankou. Rozhoduje Petr Jelínek. Kapitán domácích zvládl ten souboj s Michalem Gulašim. A v čase 68-59 zajišťuje Liberci první bod v této sérii. Tohle byl souboj na sílu, tam Petr Jelínek dokázal udržet tu hokejku na ledě pevně a Redenbach mu jenom do ní napálil puk. Je to samozřejmě pro toho bránícího hráče daleko složitější. On nejenom musí hlídat proti hráče, musí hlídat i prostor a nemůže se soustředit jenom na tu jednu věc. Ale tady se podívejte, tohle je Redenbach umí přesnou, prudkou přihrávku do hokejky a Petr Jelínek se takhle prosadil. Kapitán Tigrů dává svůj druhý vítězný gól v letošním play-off. Dal rozdílový gól i v úvodním čtvrtfinále proti Mladé Boleslavi a Liberec zvládá i druhý prodlužovaný zápas v letošních vyřazovacích bojích. A sledujeme ten souboj s Michalem Gulašim. Tak, jak si tam nabruslil, jak tu hokejku si dal za něj. No, možná, že zůstala trošku volnější, že Milan Gulaši, nebo Michal Gulaši, na chvíli možná si říkal, on to ten Redenbach tady sem nedá, tady to mám obsazený. On to tam dál a Jelínek dokázal tečovat do branky.